Takže dobrý den, dámy a pánové, vítejte v dalším videu na kanále Batman, co jsem Dominik LP. Já jsem Batman a je tady se mnou Dominik. Čau vás. Snad to uslyšíte, víš, že minulé video jste nešel vůbec slyšet. Hej, víš co, nenávidím, že za začátku... Yes. Hej, víš, že teď mě budeš zabíjet ještě tak dva... Ne, už ne. Já za začátku, když nahrávám, tak se mi úplně laguje. Fakt. Ale už to jde normálně. Docela normálně. 23 FPS, to je ještě dobrý. Kde seš? Já nevím, záleží, kde seš ty. Tam jsi šel ty hajzle. Jo, tady se. Ty máš Desert Eagle! Ty vole, můj oblíbený! Ty hajzle! No! To mi vzalo tu pistoli. Víš, že ono to bere ty zbraně? Za sebe vraždu, já už jí nemám tu pistoli, já mám starou. To by to člověka nasere. A tohle taky. Jsme tam opět gun game, kdyby se někdo nedivil u mý oblíbený hry. Dominiky nezná, takže... Já jsem to nepočal za tebou. Já tady sleduju, kde seš a ty seš v klidu za mnou. Ty vole, mi tam sere, to řekněte, ne, VIP server, máš pěknou hlavu. Já mám nožíku, mám zase tu bouchačku. To bude tak 10-12 minutový umírání Dominika LP. No. Ne, já mám tu starou. Jo, jsi na... Tady tu taky nemám, já mám radši Desert Eagle. Kde seš? Tam, kde ty ne. Počkej, ty máš vyplý zvuky, ty mě neuslyšíš, já tě taky kurva neslyším. Ty vole, já mám tu rýmově. Vykáklou. Ty budeš zase tam někde nahoře, já to vím, ty tam chodíš pořád. Buf! Já se s tím Tak to je dobrý. Ty jo, 9 kg mám, jo, ty máš 6, jako umrtí. A fragy, mám 8 kg máš a já mám 6 kg. Ještě kill a... nebudeš tam střílet. Vidíš to tam, jak tam střílem? Počkej, no, jo, vidím. Ne, ty mě se fuj. Já jsem tě trefil. Já bych skočil, já udělal sebevraždu a pak mi to vezme tu pistoli, ale to vážně nechci. Hej, ne, vůbec. Ty vole, 25 života, vůbec. Ne. Jo. Jak ty lezeš vůbec nahoru? Já? Takhle! Zabiju! Ty vole, doufám, že se tě strefil aspoň. Ne, 40 života! Ty vole! Ty dvě. Ty hajzle, ty to jenom počkáš, to neplatí. Jsi o 4 kg napřed, no, to neplatí. Taky podvádění. Hej, ty máš ty 2 pistolky, že jo? Jo, já mám 2. Aby tě rakovina chytla. A tvoje pistolky taky. Aby tě pak snědli rohlíci s knedlíkama. Kam jsi šel, ty chci? Já? Pryč od tebe. Takhle. Já to vidím, Dominik, tam nahoře Dominik LP, 6 elit. 6. level si, elit. Ty vole, 11 kg. Hele, ping. No, máme, teď máme stejný. Teď mám menší. Co je ping, ty vole? Vždycky, čím větší ping máš, tak tím víc tě vykopnou pak. Jo, to je asi ne, to není asi sekán. To je asi to, že jsem za tebou. Jak se tam dá vylézt? Kam, po tom žebříku, ty lopato. Počkej, tady je někde žebřík. No, tam uprostřed ty místnosti je žebřík, ty lopato jedna. No tak ne, ale tak ty si někdy vylez úplně někam z boku. Ty vole, 10 životů! Nepoješ nahoru, nepoješ říkám! Já nechci dělat sebevraždu, to nemůžu, to pak vy to vezmu všechny. Síla 2 pistolek. No, tak uvidí taky společenstvo Desertu Eagle, vole. Ty vole! Jo, mám brakovnici, kámo. No tak to si poser, vole. Doufám, že ne tu rychlopadlou, tu máš tu pomalu, já to vidím. Jo, a já mám ten headshot. Hej, za kolik ještě 1 kilo, už bych měl mít novou zbraň, tě. Už 2 kilo jsem ti dal tady s tou. No, rovnou headshot. Aby tě rasismus chytl za kule. No. Jo. Jo, dobrá zvěna. Pěkný nožky, jo, kámo.
Ne, já se nabijím, ne, skonč. Ne, zrovna si nabiju. Pěkný nožky. Ty hajzle, ty máš tu rychle. No takový rasismus, ty vole, když já si zrovna nabijím. Sakra, no já si... Hm? Co mi řekneš? Co mi to řekneš? Velký hovno. Rakovinu s mákem. Ty vole, takový rasismus. Za to, počkej, kolik, jak můžu zjistit level? Tam nahoře to máš, 8 seš. Nahoře uprostřed, jestli tam vidíš. Ty vole, děláš si prdel, ty máš samopal? Ty máš samopal? Ne, brokovnici rychlopa. Ty vole, to víš. No, teď máš samopal. Tam vidíš. Teď máš samopal, že jo? Jo. Samopal pěkně na hovno teda. Ty máš takovou tu uzinku, nebo co to je s tím tlumičem, ne? Jo. To je ale dost na nic, jako. Já vím, já úplně nenávidím. Já mám radši MP5. No, MP5. Abrakadabra. Abrakadabra, nečo. Tak víš, to byla 360. To byla 360, víš. Se ani nemrkal, už jsi tam měl. No, to byla 310. Jo, teď mám tu uzinu. Nebo škorpio, uzinu, no, to je uzina. Jo, tu teroristi, co mají, no. To je na nic. Čau. Kuki. Čau. Kurva. Jak si se kouká, jak to vyběžím. Zabijou už, ty vole. Ty vole, teď jsem klikl na menu a hovno jsem viděl. To je rasismus jako ty vole. Ty vole, máš 10 kg víc, já mám o 11 mrtí navíc než ty vole. Já už tě zabil to. Pětka být dobrá, very good. Ty jsi chcípak. Ani jedna se za mě netrefuje. To je fajn, a to tady ta pistolka má 20 kulek v náboj v tom skurveném zásobníku. Děláš si mě prdel, jak jsi tam dostal, ty vole. Já jsem byl za tebou. Ej, máš, to je za tebou! Víš, kde jsem? Jo. Přesně vedle. Jo! Já si do té krabice, víš. Teď ta zbraň je úplně, ale úplně na nic. No, teď si po mně pojď, má 2 pistolky, já. A ty máš sampal, to se ti řekl. Kde? Ty vole, to se chtěl skočit, to se tu skočil. Ale máš pěkný záda, to se musí uznat teda. Já jsem tě neviděl, ale kde jsi byl? Já jsem šel co nebo za tebou, víš, ty lopato jedna. Počkej, já si zkontroluji záda radši. Kde jsi? Já jsem tě viděl tu tvoji nohu, jak se přibližoval. Ty kráso, teď jsem to krutil, nebo? To je dobře, ať si to loguje víckrát. Ty vole, dělej ho nabít ty 2 pistolky, kdyby byl usranej, ty vole. No, buzera teda. Jo, počkej, to je MP... P90. Ne, to je ta... P90, vole, teď ti to tam dole vyskakuje. P90. To je ta, co má tak hodně velký zásobník. No, 50 kulek. 50 kulek. A taky nepřesná jak moje babička. Hej, to byla náhodná! Já jsem si to sdílel, že to zabilo, kámo, tak to si měl vidět. Co ty jsi měl vidět? Jež já jsem byl za tebou, víš, ty ne, já jsem do tebe střelil, ale bylo to asi vedle. Jak si les potom, že... Ne, bylo to do mě. No, já jsem ti udělal náhodu, ty vole. To mě baví takhle, veru. Počkej, a jo, my nahráváme do... Jsi rád? Ne. Ty vole, já mám blokádu. Nebo jo, já mám blokádu. aspoň ukážeme, jak vyhrává Dominik LP. Já mám blokádu. Žádný! Jo, Já už to rozkopu. Ty vole, tohle... Počkej, teď mám Tu co nenávidím, kámo, tu úplně nenávidím tu zbraň. Ty vole, z blokádu ho nezabije, buzeranta jednou vypadne.
Tady to je dobrá zbraň, ale nejhorší je AKčko, to je... Ne? Jo. Ty seš chcípák, málem jsem tě dostal. Kámo, 22 života. Fakt. Já mám. Cože? Odkud jsi střelil? Odsaď! Ne. Odsaď! Jo, nekopala! Jaký to je teď? Co? Máš tu rychle palmu. Jo, a víš co mám? Další kill. No, smůla, mám snajperku. Hovno, máš Galil, vole. Tak to tady nefejkuj. Ty vole, no tak ty vole, tak tu snajperku nenávidím, kam. Na jednu ráno si tě dá. Já si zrovna musím nabíjet. Kuky, ty vole, já vím, že ty mě killneš. Ty vole. Cože? Sniperka versus brokárna, dvě nejhorší zbraně na světě. CS16 za 299 korun. Ty vole, já jsem tě tam viděl. Mám FAMAS. Tak to bych nechtěl, kámo. Počkej, budu střílet po třech. To bych taky nechtěl, ty vole, jestli mě za to bednou uvidíš, tak já se s tebou poseru, jenže já za to bednou nejsem. Joj. Hej, čo, zrovna si vystřelu. Já spadl dolů. No, teď budeš nabíjet. Kurva, ještě jednou kuku jsem měl. AKčko. Jsi rád? Já hodně rychle získávám ty zbraně teda. Kde seš? Já tě tam hledám dole a ty jsi tady nahoře, ty jsi... Já jsem byl dole. Ty jsi... Já jsem byl pod tebou, víš? Počkej, ty máš rychlopalnou, takže... Takže nahoru nepůjdu, ale budu tě tady odstřelovat. Já vím, já jsem viděl, jak jsi šel, ty hajzle jeden. No, to máš blbý, protože... Já jsem to Protože jsem viděl. byl přímo za tebou. Hej, nikam nepolezli. Rychle, než on mi... Já jsem tě tam viděl. Ne. Tak to bych nechtěl, kámo. A to bych taky nechtěl. Dlouho si měl tu... Ty vole! Já mám tu demoní, ne! To bych nechtěl, kámo. Já jdu k nám. Ty máš tu demoní, se to je. Tak to máš uvidíš, kámo, ty jsi věděl, já jsem prostě vystřelil taky náhodně a opět takový kill. Ty hajzl jeden, kurva. Daj, jsi tu snajperkou, to je úplně... Jo, ty kokote, ty čuvěvodné. Skoro. Kde seš? Ty vole, takový náhodný. Jo, máme 4, kámo. Ty já si prdele, to je zase co za pistole. Pojď nahoru, já ti to ukážu. To ještě abych to chtěl vidět. Hej, počkej, není to taková ta velká, co mají policajti? S tím tlumičem. Jo. To je ta s tím tlumičem, dobrá. Teroristi mají AKčko. Ale ta snajperka byla ta nejhorší, kámo. Jo, máš ji. Policisti mají tady tu a teroristi mají AKčko, ne? Jo. Teď to je lepší. Kurva rejba. Jasný, tě tady sleduju. Ty jsi zase pode mnou, ne? Musím chodit opatrně, protože... Tísně. What the fuck? Teď jsem slyšel na to nabíjení. Joj! Ty jsi zmetek. Já! Ty se koukáš tam a já jsem za... No, za tebou bych řekl. Já, teď máš tady tu vyjebanou. Jo, máš ji. To jsem hrál pořád. Ne, teď to je dobrá docela. Tak já budu mít... Kámo, tady s tím si ani neškrtnu, tady s tím samplem, co mám já, ty vole. Já mám tu takovou tu uzinku, tu policajní, ty vole. Jo, tak mě pojď zabít dvakrát. No to ti seru, vole. Čím mě musí zabít? Já nevím. Kde jsi ty hajzl jeden vietnamský? Koukni se tady. Hej! Oh! Už máš novou?
Ne, jo. Teď mám to samo, ale bez tlumiče. Pěkná zvěna. No a ty vole, ty máš tady tu. Auk. AUG, no. Ne. Tuším mi zase. Tak to bych nechtěl, kámo. Ty si budeš chodit jak posranej. Já si prdel. Já tě zabiju přes zeď. Tady v té hře je všechno normální, víš. What the fuck? Kde seš? Ty tady nevidím, ale střílíš po mně. Ani jednou si mě nezasáhl. Jo, jednou jo. On se zrovna nabíjel ten hajs jeden. Cože? Tentokrát mám s granátem, kámo. E-grenade, já to tam vidím. Co si dal? Já jsem zmáčkl jedničku, já jsem si chtěl vyměnit zrovna na zbraň. Ne, mě to ubralo. Kurva, hajs jeden. Ne taky. Hej, kámo, mě to přidává granáty. Tak to jo, potom. Kurva, se tam přímo naběh. A ještě žiju, to se neboj. Ještě dlouho budu žít. Já jsem se zabil granátem. Vlastně, ne, já mám kulomát. No nevadí, tak tě rozstřílím. Jo, takový spawn. Takový spawn, kámo. Počkej, teď budeš mít jako. Já mám pořád tu vozinku, vole. No, Kurva. šnuá, kulomet je drsnější než ty. To možná tak u mě na záchodě drsnější. No, teď je nevidím. Víš, že když tě zabiju nožem, tak dostanu okamžitě novou zbraň? Tak si vylez nahoru, ne? Já se vidíš, že tam nebudeš dělat. Dostal si novou podle toho zvuku. Žádný granáty tady nebudou lítat, vole, no to si vyser v oko. Kde jsi dal pistolku, ty hajzle? Nic, ono ti to pak přidává granáty, víš. A ono hovno, co? Jaký to je, když se o tebe nestěfím na celý zásobník? Ej, kámo, ono už mi to nedává jiný zbraně. To je dobře. Kolik bys si chtěl? Kurva, střílej. Ty vole, s pistolkou si mě dá. Ono mi to dává akorát ty granáty. Ty vole, 50, ty vole, o 30 seš navíc. O 31, no. Hej, ty máš 51krát si mě zabil, já tebe 20krát omřel jsem 53krát. Ty už si skončil hru, nebo? Jo, ty No. jsi tam. No, já vím, co budu dělat. Jaký to je, co? Ještě mám 53 života, takže si to házej, jak chceš. Jo? Už jdu, kecám, nejdu. A teď už mám jen 9. Já jsem tam totiž přímo naběh do toho granátu. Sakra, vedle. To se stává, no. Hej, nebudeš to tam hodně házet ty hajzl jeden. To se naběhnu. Ty vole, já nemůžu jít nahoru, ty tady všude házíš granáty, ty vole. Takový náhodný. Dřív, než jsem to skoro hodil. Já, takový náhodný. Ty vole, MP5! I na piču. No. Ne, granát dělej. Ne. Tady máš, jakou dáme? Tu první. Já jsem dal tu první, je to jedno, já žádný tady neznám. Kurva, já jsem měl jenom 8 života. Co? Dám už jinou mapu, tady to už je ohraný. Teď jo, teď oni tam hodí samou mapu, jako jinou. Jo? Oni tam dají Tak sami. Teď si tam volil. Počkej, ty tam píšu, že bude mapa G33 Battle nebo co. Jo. Kámo, počkej, teď si něco čtu. Ty jsi idiot, já si to tam zrovna čtu, ne? Ještě minutu a 5 sekund tam je napsáno. Počkej, Steam za 5 minut, naštív... Jdi ode mě, ty idiot! Ty vole! Já si to tady čtu. Jo, za 55 sekund je. Nová mapa. No.
Ty jsi tady, ty jsi chcípak. Jo, P90. Ještě 45 sekund si užiju P90. Pojď. Žádný knife, kámo, žádný, tak pojď knife. Knife jsem ty neuměl, jo? A to by jsem, víš, že jsem ti za pistoli? Víš, že to bude pistole? Když ti dám knife. Mně to přidá pistoli a tobě to ubere. Tebe to vezme level a mně to přidá level. Když ti dám knife. Když jsi měl teď pistolku a už máš kulomet. Já ti jako seberu a vezmu si. Takže já mám automaticky novou pistoli, ty máš automaticky tu, co jsi měl předtím. Jo. Pěkný skoky, ale. Zase tam vidím, jde tvoji hlavu proskočit. A už tě vidím. Ty vole, tohle je fakt... Ty vole, jsem se, no vyhrál si. Dominika opět vítěz, no. Ono tam bylo asi... Šílenec, já vím. Takže si počkáme, já to stopnu, než to udělá. My jsme zpátky. Už jsem to odstopil, takže se natáčí. A dobře, my hrajeme 2 proti nikomu. Jo, dobrý. OK. Ty vole, to je nějaká velká mapa, zase počáteční bugy. Počkej, já se tady chvilku porozhlídnu, jo, s tím mě nech, prosím. Kámo, na druhé straně by měl být taky tunel. What the fuck. No, skvělý, zabil jsem se. Kurva! Nevůz prostě. Ale oni už dávají reklamu sem na Team Fortress, jo. Ty díly, no. jo, mám pistoli. Co tomu zažil za tebou, ty si toho nevšiml, ty vole, děláš si prdel. Já jsem tu pistoli ztratil. Já jsem šel znova do toho tunelu a ono mi to schodilo ještě dál. No. Co? Jo, tam teď si střílel. Pojď No, tak ne. Tady máš A tu tady ještě žeru. What the fuck? Jo, aha. Co zajímavé. Tak co? Kam jdeš? Aha, už vím. Ty jsi šel zpátky? Jo, ne. Kam jsi šel? Já jsem viděl, jak jsi šel na můj spawn. Ty hajzle. Dík, no, pistol. Jsi hodnej. Kurva, se nabíhám. Ne, musím tě dostat. Jo, nová pistolka. Jaká? Nová. Trefil jsem tě. Jo. Jo, A zabil. No. Ty vole, 40 minut ještě máme. Vidíš to tam dole těch 40 minut? Počkej. Ne. Tam dole máš pod tím, řekněte ne, VIP 7, tam pod tím máš takový čas a tam máš 40 minut a 2 sekundy. Ne, mně se to tam neukazuje, to asi tobě jak nahra. Máš. Už jsem tě mohl dávno zabít. Taky, že skoro zabil. Ale já jsem mohl, já jsem chodil okolo tebe celou dobu. Jo, já jsem se furt díval tam někam dolů. No já jsem byl už asi 3krát okolo tebe jsem prošel. Ty kráso, tak to byl dobrý headshot. Jo, taky dobrý headshot. Škoda. Tak nic, no, headshot to nebyl, ale tak kill. Kill se počítá kill. Ty vole, tak jo, jen pár života jsem mi vzal.
Jdu do cesty nezemě. Země, nezemě. Já už jsem v zemi. Protože tam je žebřík, tam se dá vlezt nahoru. Kde? Ty skočíš do ty díry, tam je žebřík. Já vím, no. Ale tak já to spadl. Já tam nechtěl spadnout. Já jsem tam taky spadl, já jsem nevěděl, že tam je žebřík, já jsem tady nikdy nehrál. Já taky ne, ale všiml jsem si ho. Co? Já myslím, že to je tunel do jiný mapy, ale tak to samá mapa, ty vole, to já jdu zase nahoru. Už jsi nahoře. Já věděl, že jsi tam. Já tam mířím a pak se kouknu na druhou stranu. Ne, tam nebude. Já se čo do toho druhého tunelu. Je tady ještě jiná cesta, nebo kurva, to je hovno, vidím. A už vidím. A když vidím, tak vidím. Jo, mám o kill navíc. A mám lagy, to je taky hlavní. Ale jako... Znamená, že jsi tak blbej a neviděl jsi mě. Znamená, že jsi tak blbej. Cože? A kde jsi byl? No, nevím. Já jsem tam stál, viděl jsem jenom tvoje nohy, jak jsi šel nahoru. Nechtěl bych mít Desert Eagle. Hajzla. Mám větší zásobník než ty. A Desert Eagle víc bere, no. Oho! Já už jsem měl asi tak 2%. Kurva, kam jsem to spadl? No, teď to říká. Ty vole, další pistola. Cože si dělám pistole? Že máš další pistoly. Mám. Ti vadí nebo co? Jo. To? Co je? Tam, že tady budeš. Já jsi tady. Nechci, já jsem do toho střílel, ty nechci. Teď mám Desert Eagle, já mám Desert Eagle. Tak jo. Teď mi řekni jenom, kde seš. U vás doma. Tady máš 10 týků. Ty ho máš taky? Ne. No. Mám 2 pistolky. Sedá. Počkej, kolik mám killů? 7. Ty máš 9. Ne, ty máš 9 a já mám 7, ty lopato 1. Ne, tak já jsem chtěl být policistů. Ne! Ty normálně viděl, jak jsi tam padl. Já jsem spadl, no a už nemám Desert Eagle. Ne jo. Ne, ono mi to vezme tu pistoli, když udělám sebevraždu, to je v prdeli, ty vole, to mě nebaví už. Hlavně, že si vybíral tu mapu, co? Ne, mě baví ta pistole, kurva. Ti zabiju nožem a budu mít novou. Tak si pod nožem. No, vole, spadl jsem dolů, zase mám umřel. Nic se bude. Co? Co? Tak pojď. Myslím si, že to takhle padl dolů, ty vole. Ježišimoda! Ne! Ty vole. Já jsem tam padal, jen jsem neviděl jak, ale já jsem toho dobu byl na žebříku. No! Bylo zase ta tvoje brokáda vypadal. Chci už. Rozsekám ten stůl. Hovno. Ty vole, zase tam seš. Ne, zmetku. Tak pojď.
No, smůla, já nemám prostě. No, já mám Desert Eagle. Fakt? Já mám Desert Eagle. Desert Eagle mám. Desert Beagle. Pěkný záda máš, jo? To se musí uznat. Cože? What the fuck? Dívej na mě. Ne. Ubral jsi mě, no, ale tak nezabil jsem. What the fuck? Kdybych měl pistolku, tak možná umřeš a možná umřu já. Ty se mě nedostřelíš, co? Ty se mě Tak já nedostřelíš. zkusím. Ty hajzl jeden. To vypadá, jak kdyby si měl samopal. Ty jdeš a úplně se to tam lejsk, jak ty kulky po jak samopal to vypadá. Ale nebudeš tam střílet, jako, já to tam vidím, jak to lítáš. Ale nebudeš mě strefovat, ty hajzl jeden. Já ti trefu. Jo. Tak to jsem zabil, kámo. Já vím, co teď zabiju já. Já taky, protože jsem tě viděl, jak se leze po žebříku. Dun dun dun. Ne, Dun, dun, opasy dun. nabíjíme. Dun. Kurva. Jo! Jo, tady máš, jo, vole, headshot bych ti dal. Tyjo šišatý headky. Vodka, jo, od toho. Jsem viděl. No, ale vodka přesně. Nic nebude. Dobro, došli. Vietnamce nebereme. What the fuck? No, klikni se! Uteč. Počkej. Ty si chcípa. Ty hajzle, ten. Jsem to celou dobu za tebou, akorát jsem skočil velkou vejšku. Co stává, no. TMPčko máš. To bych nechtěl. Ty vole, život! Já se spadl dolů. Ty vole, tady jsou hrozný války. Ale jinak máš pěkný záda, to se musí uznat. Ty máš hezký břicho. No ale jak vždycky, když tě někdo trefí, tak normálně padáš jak... To je normální, no. I když jsi měl nějakou chorobu. Hej, ukončíme tenhle part už. Dun. Já nevím, kolik nahrávám, já si to od dalšího partu postupoval. To už tak půl hodiny, ty vole. No, já chtěl skočit za tebou a normálně... Zabiju se, ty. Takže končíme, nebo? Jen tenhle, já to vypnu a budu zase pustím nový. Takže čau.